Pane Vývegu, já vás vítám u mě na Houseboatu. Děkuji, že jste přijel. Buďte zdrav. Dobrý den. Musím říct, že s váma trávím poslední měsíc a půl. A je to dobrý, je to příjemný trávení a je to pro mě i velmi zajímavé, že já jsem jeden z těch čtenářů, který vás začal číst poměrně záhy, poměrně brzy, pak jsem měl mezeru a teď jsem se k vám jakoby vracel. A je to i pro mě taková zajímavá oklika a musím říct, že děravé paměti, to je speciální téma, o kterém se s váma chci určitě dneska bavit. A pak na základě rozhovoru, které jste různě vedl, tak jsem si speciálně dohledal Biomanželku, kterou jsem předtím nečet a stejně jí má hruza. No a to má ještě návaznost v románu Důla, že jo? To je volné pokračování. Tak tam, když hrůze, tak možná v Důle nejvíc asi, no. To já nevím, jestli Důlu vůbec dám, protože fakt reálně to čtu a fakt se jako lekám, fakt to je pro mě horor. A fakt jsou chvíli, to musím odložit a vydýchat to, abych v tom jako jednak přežil to, jak se mi chlapi můžem těm ženským někdy jevit jako za pitomce, některým. A jak když se ta ženská rozhodne, že to začne manipulovat, tak mi přijde, že my na to nejsme nějak jako geneticky vybavení to zmáknout. To je román o tom, že nevyhraněnost může být smrtelná, protože tam jako když se začne nevyhraněnost vyhraňovat ženská, tak jako to je ještě nepoučená, nevzdělaná, tak je to teda prostě trága pro celý okolí, no, ale je to za mnou už, jsem šťastně rozveden, takže... Jo. Teď teda budu takový jako kožený. Ono to má jako přesah do té doby dnešní, do těch manipulací a do těch jako ovládání jedněch lidí druhými. A říkám si, že člověk vlastně někdy může být i překvapený, jak když něco napíšete, jak to v čase se trošku posune ve významu a jak to trošku dozraje jinam. Jo, tak třeba Mafie v Praze a Mráz přichází z Hradu, že jo, tak tam jsem psal fiktivní věci o skorumpovaných politicích nebo napůl fiktivní, který se pak stali, že jo, Nečas, Naďová, třeba aféra, že jo, tak to byla moje fikce, že jo. A nepřijde vám, že zrovna příběh Nečas, Naďová je vyloženě taková jako zápletka na film nebo na knihu, když na to kouknu z opačné strany, kdyby někdo říkal, to je naše babička, jmenovala se Jana Naďová a ona zbouchla premiéra tak, že dokonce kvůli tomu padla celá vláda, to je přece jako dokonalý. No tak je to jako love story, já bych se jako netrouf posmívat tý lásce, že jo, protože... Já se chechtám, máte pravdu, protože to je vlastně ukázka obrovské síly. Lásky, to prostě jako jít navzdory všem a navzdory všemu, že jo? Ale jako srdci neporučíš, tak asi to platí i pro premiéry. Jo. Kde vlastně, takhle, mně přijde, že třeba na první dvě, tři knihy člověk ty náměty jako má pocit, že vybírá jako téměř z nepřeberných. Ale když už má za sebou takovou spoustu příběhů, jako jste napsal vy, máte nějakou metodu, kde si jako říkáte, hele, to vypadá zajímavě, to si zkusím rozepsat, rozpracovat. Jo, no tak to máte pravdu. Já jsem, že celý léta měl takovou složku papírovou, teda jenom, kde jsem vždycky dával přednost tomu papíru před počítačem. A tam jsem si psal, ta složka se jmenovala Náměty. A byly tam takový 3-4 stránky opravdu jako krátce napsaných námětů, takže řekněme, že jich tam bylo třeba 20, že jo. Já jsem tak jako postupně vybral, opravdu, jakože najednou jako moje složka náměty má jeden papír, kde jsou asi dvě poznámky, takže jako náměty, všechno bylo napsáno, samozřejmě, že jo, můžeme se jenom opakovat, už nenapíšu nic originálního, nikdo nenapíše nic originálního, jsou to schémata, které lze najít v každém příběhu, že jo, takže no asi je nutný se s tím smířit, nechce-li se člověk oběsit, že jo, spisovatel. Tak já si myslím, že tam vždycky jako na... už napsaném příběhu se objeví jiný osobní pohled, jiný osobní prožitek, kontextová věc, která tomu najednou dává hodnotu a posouvá to dál. No je to v jiný době, v jiný lokalitě, no, že jo, no, a tak, no, tak jakože, jako, tak to obměňujeme rafinovaně, jo, tak jako, ale, jako je to všechno trošku Romeo, Julie. A když píšete knížku, no, když jste třeba dřív jakoukoliv, a teď jste zjistil třeba v nějaké fázi, že byste chtěl nějakou změnu, udělal jste i třeba uprostřed té knihy, že jste se vrátil do té složky a řekl jste si, pane, tahle zápletka by se mi teďka hodila. Bylo to jakože i průběžně zdroj, nebo spíš jenom jako pro začátky? Jo, je to ta výchozí inspirace, já to pak odkládám, už se tomu jako nevracím, jo, ale tam samozřejmě to je dokonce ta šťastná okolnost, když já se začnu psát, jak se inspirovám složkou náměty, si začnu psát poznámky teda a najednou jakoby třeba i radikálně pozměním ten původní nápad a najednou dostanu lepší, že jo, tak to je ta šťastná varianta, že jo, tak jako taky mě k tomu nemusí napadnout nic a jenom rozvíjím teda to starý téma, ale jako většinou samozřejmě, když se do toho teda dám a sbírám k tomu nějaký materiál a tak prostě mě napadají nový věci, no. Dan Brown, legendární autor, říkal takový, že nejlepší je mít hlavně dobrý hrdiny. Máte to tak taky, jakože
tak vzletně vlastně píšete ty charaktery a oni vám najednou logicky něco musí dělat a někam se dostávají. No, asi myslel, říkal dobrý hrdiny, ale prostě zajímavou, přesvědčivou postavu, jo. Tak. A jako najít takovou prostě člověka, kterého bychom rádi pozvali na kafe, nebo prostě, nebo naopak člověka, kterého bychom nikdy nepozvali na kafe, v žádném případě. Ten je do příběhu taky zajímavá, jasně, postava, jasně. Jo? No a takový nějaký výrazný typy, který se něčím odlišujou, nebo jsou něčím zajímavý, nebo odporný, nebo atraktivní, že? Tak, jako, tak to je dobrý mít. No. Takže skutečně jsem často začínal od postav, že? Tak samozřejmě Biomanželka je exemplární příklad. Že? Tam no. Jsem o ději nic nevěděl, tam jsem říkal, že budu trošku dělat variace na vlastní manželství, ale jako samozřejmě to muselo být jako jiný. Dula je, já jsem žádnou Dulu neznal, v podstatě Dula byla paradoxně moje ex-manželka, že? Takže vlastně je to taky trochu voní, i ona je trochu Dula, že? Přestože ona tam furt teda vystupuje v roli té biomanželky. Jo? No a takové zkušenosti, že? Tak žena, kromě toho, že byla teda bio, eko a já nevím co všechno, a ezo, tak taky byla laktační poradkyně, takže třeba radila ženám, jak mají kojit, jo? A když nebyla doma a nechala tam mobil, přešla k sousedce, tak mi volala paní, že se nerozkojila, takže já jsem volal paní. A už jste to uměla, poradil jste jí, věděl jste. Jak si má prst namočit do teplé vody a heřmánkový obklad a tak. A vy jste kamarádi s Jardou Duškem, ne? Do věcí přece letití. Jo, no tak jako. A on je ezo, eko, on přece teďka úplně se posudil. No tak já jsem si ho často tak jako přátelsky dobíral, že jo, ale tak přátelství, které neobstojí ve zkoušce humoru nebo sarkazmu, tak není přátelství, takže Jarda, musím říct, že to snáší velmi dobře a taky my si víc povídáme, než se dobíráme vzájemně, že? Ale jako některý jeho jako opravdu extrémní, nebo pro mě extrémní názory jsem si dovolil teda tak jako ironizovat. Jo. Já ho paradoxně pak před lidma obhajuju a vždycky používám takové rčení, někdo musí zajít příliš daleko, aby ostatní došli dost daleko. Jo, a to se mi jako líbí a myslím si, že na Jardu to sedí jak prdel na hrnec. A zajímá mě to vlastně to, co říká. A když jsem doma sám a jak si ani Jarda tomu nepřihlíží, tak já si pustím Dušika a dívám se na některé ty pořady, takže jako rozhodně se nedá říct, že bych na to měl averzi. Jo. Jo. Ale asi to nevypadá na to, že byste po letech pak přišel za svou bývalou ženou a řekl, miláčku, už jsem to všechno pochopil, měl si naprostou pravdu. Cítím to vlnění a naplnění a harmonie světa. Některé esoterické transcendence teda jsou mimo můj jaký dosah. Jo, to jo. Jako, tam já se myslím, že navždy zůstanu ukřivděnej v tomto případě, přestože se mi posmívají na Facebooku, když se zase vždycky po pár měsících něco o ex-manželce napíšu z takového toho zdravého oprávněného vzteku, protože si myslím, že lze kde, že mám kde brát, abych tam řekl, jo, protože ten vztek ještě myslíte, jo, to ještě než se vybagruje, bude chvilku to trvat. Fakt, to je mě v mých očích je to exemplární příklad prostě nějaký prostě takovýho cynický vypočítavosti, že jo, že prostě jak se zbavit obtížného pacienta, že jo? Tak prostě tak ho obviníme z toho, co dávno víme, že byl obtížný pacient, byl kdysi děvkař, jo? Tak a to se vědělo 20 let, ale teď se to prostě účelově vytáhne na světlo, aby jako rodina okolí jako viděli ten důvod, nějaký zástupný aspoň teda, jo, a pak se teda, protože to samozřejmě najednou je bývalý playboy a úspěšný, to tak najednou chudej a nemocnej, tak jako a otravnej vlastně, což připouštím, že pacienti bývají otravný, že? Tak a jak ho opustit, když je to nemorální, že? Tak musíme si vymyslet nějaký rádoby morální důvod, aby jsme ho opustit mohli. No. Ale myslím si, že z hlediska nějakého soudu a i vztahu lidí k vám, že tam jakoby nějaká zásadní změna nenastala. A přijde mi, že když naopak vy to napíšete, a teď se tím se jako ptám, když to napíšete na ten Facebook, že vlastně i chcete ten dialog, že jste připravený na to, že se vám tam někdo třeba trošku, teda jako, že si vás bude dobírat, nebo že vám to tak jasně zpátky. Každý, jako, a někdy to není hezký, že jo, ten dialog vlastně je spíš takový, jako, že vás někdo jako, na vás plivne pár tak invektiv. Že jo, to nemyslím, jako, to ne, jo. Ale vy chcete být v kontaktu s tím okolním světem a tím pádem i dávat v šanc kusy sebe, jako to, co si myslíte, co prožíváte i třeba na intimní úrovni. Jako někdo řekl, jak žijeme, tak taky i píšeme. Jo? Nějaký spisovatel to řekl, já tohle můžu podepsat, ale ono taky hned ve vzduchu visí to obvinění z toho narcismu a sebestřednosti a tak, ale já vždycky říkám, ale o čem sakra máme psát jiným, než o tom, co jediný známe, tak jako učil jsem na škole, psal jsem o tom učitelství, že jo? Byl jsem ženatý, rozváděl jsem se, psal jsem o manželství, o rozvodech.
měl jsem hedonistické období, takové jako velmi divoké, tak jsem psal povídky o manželství, o sexu, že jo. A mně v tomhle přijde jako, že jste i poctivej. Že ono člověk jako, já si myslím, že vy při své chytrosti a znalosti práce s jazykem víte o rozcestí, kde jste si říkal, tady se můžu udělat hezčí, ale neudělám to, bonznu to na sebe. Tady vím, že by se třeba x lidem víc líbilo, když bych se nepochválil, ale mi to přijde dobrý, tak já to tam napíšu. No, rád bych jako tady prohlásil, že to je jaksi výraz mého vysokého charakteru a tak, ale ono je to tak, že víte, že pár lidí vás zná a pár lidí ví. Jo, a já mě by hamba fackovala, kdyby oni to četli a, bych řekli, a řekli si, hele, tak tenhle tady, na co si to hraje, co to tady jako předstírá, jo. Takže já už kvůli těm lidem, kterým jsem třeba prozradil některé nepěkné historky ze svého života, tak to prostě musím napsat na férovku, tak jak to je. No. Posunulo mi to, že jsem spolupracoval s Miroslavem Zikmundem, legendárním českým cestovatelem, a on vždycky říkal, že pravda stejně vždycky generuje zajímavější příběhy než seberafinovanější lež. A já jsem to s ním xkrát zažil na nějakých setkáních s lidmi a podobně, když se ho lidi na něco ptali a jako jak něco udělal dobře a on řekl třeba, to byla náhoda, to já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat a ono to nakonec pak takhle vyběhlo a teď ti lidi začali interagovat taky jinak, tak jsem si říkal, jestli to tam nepíšete právě i jako z určité úcty k tomu příběhu, že si říkáte, když to tam ale dám popravdě, tak to prostě bude víc fungovat, bude to prostě jako blíž. No tak říká se teda psychologové nebo literární psychologové, jestli tak chceme nazvat. Tvrdí, že jaksi ta pravda je pro čtenáře atraktivní, jo? Že najednou vědomí, že nečtou nějaký smyšlený příběh vycucený z prstů, který si někdo vymyslel na Houseboatu nebo kde jinde prostě, jo? A že jsou to úplně fiktivní postavy, které neexistujou, jo? A můžeme jim věřit nebo nemusíme, anebo taky nám můžou být hned protivní a tak. Jo? Tak tady je, tohle je prej pro jako řadu čtenářů atraktivní tou jakousi takovou tou slušnější bulvárností, jo? Jako, že prostě tohle se opravdu stalo, tady autor nelže, odpřísáh to, jo? Nemůžu si vymýšlet, všichni to bráchové, máma, všichni vědí, jak to bylo, nemůžu kecat, že jo? To bych se hambou propadal. Takže tady prostě musím říct na sebe všechno, že jo? To dobrý, to špatný, tak doufám, že v mém životě spíš ty dobré věci převažují, ale takže zase nemám nějaký mučivý dilemata. Jo, já jsem prostě neprznil chlapečky, ani neukrad 4 mega někomu, jo, takže prostě měl jsem, řekněme, divočejší období, ale to mělo 6 z 10 mých kamarádů. No, takže já si myslím, že jako chlapi se dělí na ty, kteří měli divočejší období a na ty, kteří ty první nenávidí, protože by to období chtěli mít taky. Jako, si myslím, že to je, a že si myslím, že jeden z darů života, kde si člověk to divočejší období je, když si to divočejší období dopřeje, tak jedním z těch darů života je, že pak, když člověk postupem let stárne, jak si řekne, jak si nic nedlužím. Tak třeba tohle jo, jsem já zkusil. Já tak v tom tohle to mám samozřejmě splněno. Že jo, tak jako, no. Jo. Přemýšlel jsem, proč vás někteří lidi nemají rádi. A na co jste přišel? No to se právě jsem říkal, že to, jestli to spolu můžeme zkusit otevřít. Mně připadá, že právě tou svou upřímností a tou otevřeností vlastně budíte mnohdy voajerismus v každém z nás. Já když jsem četl, teď nevím, který to byl váš deník, kde jste popisoval, že jak se díváte na jako pornostránky s mladými dívkami, tak já jsem se přistihl, že třeba ten jeden server zná. A tak jsem si, no to je nefér, jako, jak on jako ví. Jako, a vlastně jsem zacítil v sobě takový to první maloměšťák ve mně říkal, odsoudit, to je hrozné. A on si říkal, ne, já jsem stejný. Jako, no to je, ale to je ta úleva, že, jo, že jako kdybych věděl, že jsem jediný ze 100 000 lidí, tak jsem úchyl. Že jo. Jo. Ale když vím, že 5 z 20 kamarádů se dívá na ty samé stránky. A možná tak to jako, je 15 z 20. Ještě víc, jo, třeba tak prostě tak jsem člověk a nic lidského mi není cizí, že jo, tak prostě nebát se k tomu přihlásit, jako, teď pro boha, jak někdo řekl, fantazie je nevinná, jo, jako, pokud nebudu 16-letým dívkám volat a zvát je na chatu, no tak prostě pokud to jde jenom v té rovině té fantazie, jakože my spisovatelé si to fakt umíme myslet pěkně, teda, jo, jako se všema detailama a tak a s oblečením a počasím a tak, a takže prostě teď je to, sex patří do života a tohle je obohacení, když si tak jako třeba ty sexuální fantazie fakt umíme udělat jako 3D v hlavě, že no. Takže to je jedna věc. Říkal jsem si, budíte voajera v nás, i v ženských. Já si myslím, že to je téma, kde i ženy nějak přemýšlí o tom, co se těm chlapům honí v hlavě. Ale s milenkama, s partnerkama jsem se na tom vždycky shodnul, že jo. To mají stejně a naopak
jako, když jsem teda jejich jaksi tvůrčí dílnu ještě inovoval něčím, tak jako byli nadšený většinou, teda nech to nezní neskromně, tady nemluvím o svých sexuálních výkonech, ale jenom, že jsem teda maličko přispěl k rozvoji jejich sexuální fantazie. No a myslím, že sex by měl být o komunikaci obou, že to no, není zdaleka jenom udělat si to. A v momentě, ale tam ta komunikace je, tak u mě prostě sex nefunguje, takže jo? Já to mám jednoznačně. Jo, to napojení, jako, propojení, no, no. To je ta krása, která to dobře posouvá dál, bych jako řekl. Takže budíte voajera v nás, jsem si říkal. Pak jsem si říkal, vám není hamba říct, že jste prachatej, když jste prachatej. Nebo dokonce, že utrácíte. To taky no, si myslím, no jo, dost tak můželi rozčilovat. Já jsem velmi průměrně prachatej. Já tady ve světle různých Viktorů Kožených a spol a jaksi miliardářů českých a to. Já jsem v podstatě chudej, že jo? Ale jako dobře, tak na býval jsem chudý učitel základní školy, že jo? Mm-hmm. A když jsem začínal učit na té zbraslavské základce, tak opravdu jsem musel. Třeba stalo se mi dvakrát nebo třikrát, že jsem musel jet za babičkou a dědou do Nuslí a půjčit si od nich 500 korun, jo? Jo, jo. Protože měli důchod. A za takovýhle příběhy by vás možná pochválili lidi, jakože to je ono. No tak to jsem, myslím, že jsem, nevím, jestli to je zrovna tady, ale jakože jsem to nestydím říkat, jo, že jo. Jako zažili jsme chudý dětství paradoxně, že otec inženýr, matka právník. Jo, jo, jo. A prostě poslali, to je to tam, jo, je to tam. Poslali nás do kina, neměli na vstupný pro tři bráchy, že jo. A toto stálo 6, 7, 8 to kino, mm-hmm. Že jo, jako. No. To si říkám, jestli to možná nemáme ještě fakt, jestli to je možný 30 let po revoluci. Jestli to není ještě nějaký postkomunistický reziduum, že když vidíme někoho, kdo má jako peníze, tak z nás spíš napadne, a kdo jde to vzal. Že to jako nevyvolává pozitivní konotace. Já mám takovou historku, před lety byl tady kamarád z Ameriky, projelo nějaký Ferrari, oba jsme se otočili a on říkal, to je úžasný, to musel být pracovitý člověk. A jsem řekl, hajzl to byl. A ve mně bylo to hnusný, jedovatý, prostě něco, co doufám, už teda jako snad jsem ze sebe dostal. V českých poměrech věta, to musel být pracovitý člověk, může znít i naivně, že? Protože jo, jako, nechci teda sáhat do svědomí majitelům Ferrari, ale řekl bych, že kolik 7 z 10 nebyli pracovití, jo. No kdo ví, ale kdo ví? No, to já bych už dneska docela jako věřil, že. Ale to bych tu statistiku. Dobře, 5 z 10, ať nežeru. Beru, to je plichta. No. Beru. Děravé paměti. Dotkli jsme se jich 60 báječných let pod psa. Já jsem teďka končil vysílání v rádiu a mám jednou za půl roku, mám nedělní dobré ráno. A začal se, a loučil jsem se tím, že jsem četl tady to, takže celý můj život vydá na pouhých 110 stránek. Říkám si po první korektuře poněkud zklamaně. Je to hodně nebo málo? No tak samozřejmě se to dalo natáhnout, že jo? Kdybych soutěžil o počet stránek, to jak napíšu 600, ale pak tam bude každá blbost, každá marginálie z mého života, každá banální událost, že jo. Ne, tak to jako... já vás nenutím, aby to bylo. Spíš se fakt ptám, jestli to je hodně nebo málo, jestli ten váš pocit. No přišlo mi to málo, jo. Fakt jako, jak jsem zjistil, že končím, ale jenom jsem viděl, že v tom počítači, on se to trošku liší, že jo, v tom počítači to bylo třeba míň ještě nebo víc, nevím teď. Tak ale stejně prostě to nebylo moc, jo. Tak jsem si říkal, jako, tak to je fakt celý můj život, se takhle je, když to bude tenký ta knížka, že jo? Tak bych čekal, že to bude relativně tenký. Teda, Máte tam několikrát zmíněný důležitý sex, důležité milování a to mě vlastně potěšilo, protože jsem zjistil, že já taky taktuju svůj život, kromě jiného, i nějakou významným milováním, nebo no nejenom významným vztahem. Zaplať pánbu za to, že nám osud umožnil to zažít, že jo? Protože těch jako tuctových banálních, já se teď nechci nikoho dotknout, ale prostě všichni, co jsme byli ženatý, tak víme, že prostě po 5-10 letech, pokud nemáme nějaký mimořádný štěstí a nebo mimořádný dar ozvlášňovat manželské soužití, neustále romanticky překvapovat a všechny tyhle ty keci, nebo oni to nejsou keci, ale prostě techniky, které třeba každý neovládá, nebo taky už nejdou použít, protože prostě uděláte romantický večer, svíčky a to a manželka vám řekne, co blbneš, jako, že jo, tak jako. No to může na obou stranách, jako, no, takže to je tak jako, no, takže, no, teď nevím. Mluvil jsem o těch významných sexech, nebo milováních. Jo, no, tak to jsou dary osudu, že prostě najednou, že se jako dotýkáme krásy, že jo, prostě, když je člověku 630 a chodí s 18letou studentkou, tak prostě na nudistické pláži v Chorvatsku si musí uvědomit, a když se to neuvědomí, tak je to hovado ten člověk, že prostě dostal dar osudu a že tady se dotýká krásy a že mnoha lidem nebylo souzeno vůbec jako tohle zažít, že jo, a tak dále. No, když se to pak jako opakuje, že jo, ještě někdy zažijete to víckrát a tak. Neměl by tam být ten inflační efekt, že jo, pak se to tak jako
což taky netvrdím, že v mém životě nikdy nenastal. Jo, a to pak k tomu člověk dojde a řekne si, aha, to vlastně takhle nechci. No, přesně. No. A pokud k tomuto dojde, tak je to zdraví. Tak to nemusí být znakem toho, že člověk jako magor, který si něco dokazuje, podle mě, ale může to být jenom zpráva, aha, tak tam tím směrem se vydávat nechci prostě. No, že to je, no. Jak jste mluvil o těch změnách, Svatá čtyřice, když o tom někde mluvíte, tak jako říkáte, že to je taky trochu jako váš příběh ze života. No, hele, já bych to klidně přiznal, ale ten druhý pár, ten to přiznat nechce. Nechce. Jo, takže jako ale to vlastně už stačí. Já musím kraj, ale dali, prostě jo. Zažili jsme to, že jo, já nemůžu říkat s kým, ale chtěl bych, já jsem nikdy, takhle to řeknu, nikdy v životě jsem nebyl žádný swingers a nejsem příznivec a asi bych se styděl a poměřoval a tak dále s ostatními chlapy a mému psychickému rozpoložení by to patrně neprospělo, jo, sebekriticky říkám. Takže nemůžu soudit, jsou na to větší odborníci, větší machři a tak, jo, ale to, co jsem zažil já, teda tu jednu malou teda epizodku, jako tu čtyřku, jo, byť teda třeba opakovaně párkrát, s milejma, krásnýma, mladýma lidma, tak prostě na to fakt jako do dneška rád vzpomínám a oni taky, protože to bylo fakt jako hezký, jo, prostě. My jsme si dali dokonce, a tím to ještě vlastně zrelativizuju, my jsme si dokonce dali nějaký limity, co se může a co nemůže a to chtěl ten druhý muž, jako teda si nárokoval teda tyhle limity, protože no tak když to řeknu úplně na tvrdost, snad je to tady přípustný, říkal, hele, koukat se na to, jak mi někdo šuká manželku, to fakt nebudu, jo. Takže my jsme si to fakt jako tímto prvoplánovým prohlášením to bylo jasně limitovaný a vlastně to byl takový jako velmi romantický, velmi hezký petting a vlastně to byla krásná příhoda a myslím, že na to všichni čtyři do dneška vzpomínáme, jo. A si myslím, že, pardon, pojedete. No ne, takže to bylo osvěžení toho třeba sexu, který prostě nevyhnutelně po těch 12 letech, pokud nemáte ten dar nějaký, a nejste jogín nebo něco, tak jako, tak prostě to trošku jako samozřejmě zešedne, že jo. Mně přijde hrozně dobře, že ten druhý chlapík dal dopředu ty limity, protože si myslím, že právě strašlivý nebezpečí, a o tom vlastně je Svatá čtyřice, že to strašlivý nebezpečí je v tom, že se to najednou vymkne z ruky a překročí to nějaký rubikov, nějaký bludný kořen, který jeden z těch čtyř najednou zjistí, že už neumí pořádně překročit zpátky. No, to riziko je tam asi vždycky, když si ty limity dáte, že jo, protože jak si zamilovat se lze i po petinku, dokonce zamilovat se lze i bez petinku, jasně, jo, takže ale, jako ale. Tam jenom tím, že se potkáváte s těma sousedama a tak, jo, ale jako samozřejmě tam už jako překročíte tu hranici, když teda je to se vším všude, jo. No, bylo jak bylo a je to jak to je a nějak bude. Bez pochyby bude hůř, avšak není třeba naříkat nad straništěm budoucnosti, když stodola minulosti je plná. Tady jsem zaržál a říkal jsem si, já vím, kdo to řekl, to řekl Viktor Emanuel Frankl. A říkal jsem si, proč jsi ho tady neuvedl? Jako, nebo že jsem si nepamatoval, kdo to. Ale někde jsem, já jsem ho Frankla citoval, když jsem chodil k psychiatričce, po to, co se mi to stalo, ona mi ho doporučila. Ale výborné, to je ty věci čtení. Z toho koncentráku a tak, že jo, takže si se člověka samozřejmě zarazí, že mu někdo doporučuje jako knihu člověka, který byl v koncentráku, když jemu praskla jenom aorta a má problémy, ale ono je to fakt ten psychický stav, si troufám domýšlivě tvrdit, že je dost podobnej. Prostě když jste na dně, tak je jedno, jestli vám praskla aorta, nebo jste byl v koncentráku. Jo. No, takže to jsem jako nevěděl, že já ty citáty někdy si pamatuju, ale zapomínám autory, ale není to tak, že bych si to přivlastňoval. Že jo, ne, prostě, to vůbec, to tam je označený v úvozovkách, to vůbec jako nemám na mysli. Já bych Frankla doporučil úplně každému. I člověku, který je v plné sil a foukání mu pod křídla, tak i jemu bych řekl přečíst si to, protože jako jeho vnímání vědomí smyslu a souvislostí mi přijde, že je jako velkolepá věc, která vždycky má smysl. To, k tomu vašemu srovnání toho dna, mně přijde, že jako prasklá aorta, to je jako kdybyste přežil prostě těžkou bouračku v autě, kdy mohl jste skončit na vozíku. Jo. Že to je takovej zlom, že to je opravdu osudový zlom a že to je život předtím a život potom. Že tam, no, tak jedna věc je ta sama, jaksi ta epizoda, že jo, protože to přežije teda jeden z deseti. No. Takže v tomhle jsem měl obrovský štěstí a vděčím za to teda pohotovému nástupu kardiochirurgů v IKEMu a tak dále a povolání profesora Pirka a nevím co všechno a tomu sanitákovi. Ten byl údajně, doktor sanice byl filipínského původu, pak jsem kupoval hodinky a to. No takže prostě tak jako při vší smůle to byly pak jako šťastné okolnosti, které mě uchovaly jako naživu, jo. No ale
Tam pak, a to už je vlastně jedno, co se vám stane, prostě když vás jako opustí zdraví a ocnete se na dně a nevím, jedno, jestli máte těžkou cukrovku, nebo vám přejede vlak nohy, nebo něco. To dno je prostě jo, tak dno, prostě jste najednou na dně a to je prostě najednou úplně existenciální zkušenost, že jo, toho okamžitýho pádu na dno z té opravdu z velkých výšin, třeba v mém případě, nebo jistých výšin, abych nebyl domýšlivý, jo. No a to je zkušenost téměř nepřenosná, si myslím, jo. To o tom lze teoretizovat a tak a různí literární kritici mohou říkat, že můj deník, můj život po životě je ufňukaný, jo, ale já musím pak opáčit dobře, tak ale blbečku, až ty prožiješ něco podobného a napíšeš deník, který nebude ufňukaný, tak já před tebou fakt smeknu. Já si kleknu a smeknu před tebou, že jsi borec, který v té šílený bídě, v který byl, dokázal napsat neufňukaný deník. Já ne. Jo, já jsem prostě asi průměr, takže já jsem prostě v deníku fňukal, protože jsem na tom byl strašlivě. Jo? Jako, jo? Tohle to já beru, že to jako je konzistentní prostě s vaší tvorbou, že vy nekecáte, vy to tam pošlete tak, jak to máte, takže v tu chvíli to prostě odráželo tak, jak jste na tom opravdu byl. Jedna z věcí, kterou si myslím, že ve vašich knížkách nenajdu, tak to jsou jako silný keci. Řečičky o smyslu života, o bytí. Jo. To já tisíckrát víc mudruju a rozumuju lidem kolem sebe, než vy byste ve své knížce napsal nějaký mravokárný poučení. To mně přijde, že tomu se jako vědomě vyhýbáte. Nebo vám to prostě ani nepřijde na mysl, no, že byste no, jak to tam dostat, že jo? Protože ono to musí být mezi řádky, že jo? Protože nemůže to být opravdu jako... Nemůže prostě ten... Hlavní postava nemůže najít filozofovat na třech stranách, že jo? Tak jako... Nebo mý hlavní postavy teda, že jo? Který jsou do značné míry autobiografické nebo do jisté míry a tak. Jo, čili tam spíš jaksi poučení z toho příběhu, no, jakože... nevím, zapisovatel ocovský lásky mě napadá jako takový použitelný příklad. To jsem psal v Americe, když jsem byl nějakým tvůrčím pobytu a nemohl jsem 3 měsíce vidět svoji dceru, že jo, Míšu. No. A volal jsem jí, což bylo tenkrát šíleně drahý a tak a psali jsme si dopisy tehdy ještě, že jo, a to. No a jak to zapsat, že jo, tak prostě, aby to nebyl kýč, aby to nebylo prostě přeslazený a takový. No, takže jsem se snažil i s humorem to trošku vyvážit a dělat si sám ze sebe srandu a to. No, ale jako ten román zapisovatele ocovský lásky to tematizuje vlastně, že jo. No. Co na ten román říká Míša? No, Míša mě dlouho, jako myslím si, že v těch 12-13, co jí bylo, když jsem to psal, takže to rozhodně nečetla, jo. Ale teďka už si myslím, že asi jo. Teďka vlastně mě pochválila tu Dulu, to, jako, to mě fakt potěšilo. Přečetla to hlavně za noc, já jsem jí to večer dala, ona mi ráno napsala nadšenou SMSku. Takže to mě jako moc potěšilo, že jako ten první volas ausgerechne teda od dcery vlastní, že? Ale jako neskoumám ani vlastní, nechci klást ty otázky, co si ode mě četla jo, a uvádět jí do rozpaku. Nejste otec, který tak, zatěžuje prostě no, jako... Tak to jenom si dělám srandu z těch dvou mladších, který nečetli, myslím, vůbec nic. Jo. Možná krátké pohádky pro unavené rodiče a ty ještě nečetli, ale poslouchali, jak to namluvil Saša Rašilov. Jo. A možná, že si přečetli Báječný léta nebo nějaký takový ten výcus pro maturanty, aby teda obstáli u maturity, ale no a taky prostě tak si říkám, no tak když jim to budu, přesně jak říkáte, když jim budu říkat, hele, minulý měsíc jsem ti říkal, už si něco přečetla? Ne, no tak to mě fakt štve. No tak já už jsem to vzdál, já už o tom nemluvím a říkám si, že třeba po mé smrti tak jako si to přečtou a... Že tam je spousta vzkazů. Vy tam jako jasně, posíláte jako dopisy v lahvi, které tam jako no, plujou. Tak to pak budou, si tak jako malujou, že pak budou dojatě teda nad těma stránkama slzet, jako co zmeškali, že jo, jako a proč jsme si to neřekli, dokud jsem byl naživu, ale jako to člověk neovlivní, autor to neovlivní, jo, prostě když jim to nařídím, tak to bude blbý, oni to budou číst. Myslím si, že teda jistý donucovací, jako bývalý učitel tvrdím, že jistý donucovací moment v otázce četby je dobrý paradoxně, jo? Protože může se stát, že sice ano, ten žáček si tu knížku bere nedobrovolně, ale je to způsob, jak ji objeví a jak ho to začne bavit. A ten háček se může chytit. Se může jako, chytit, jo? Prostě, a když nenahodíte, tak se nechytí nic, jo, takže... Já jsem třeba řekl, ať si přečtou, ať nečtou svým dětem na základce, jsem říkal, že teda nemusí číst teda tu povinnou četbu, jako, ale ať si přečtou třeba Tajný deník Adriana Moula. Jo? Jo, jo, a to začalo strašně bavit a
A přivedlo je to pak třeba i jako k jiným knížkám, nebo ve šťastných případech některé teda z nich, jo, jako no, ale... Jo, jo. A proč jsem s tím existencialismem začal? Že jsem si říkal, jestli vás právě ta zkušenost s tou praskou aortou jako i žánrově neposouvá. Jestli třeba se vám najednou nederou na mysl nějaký náměty, kde si třeba i sám říkáte vědomě, ne, to psát nebudu, to je jako strašně jako těžký téma, to je nesmysl. Ale jestli se vám normálně prostě nederou do hlavy takovýhle nějaký prostě mnohem existenciálnější, těžší, hůř kousatelný témata. No, já jsem se vždycky snažil psát jako čtivě, jo, srozumitelně, jo, takže používal jsem takovou lehce křečovitou metaforu nebo příměr, že bych chtěl, aby moje nepříliš vzdělaná, nebo řekněme to na rovinu, nevzdělaná babička kožešnice a trošku hloupá, ale hodná, jo, ona je po smrti, ale tak se už nemůže urazit, ale prostě objektivně byla fakt jako hloupá, ale byla hodná, jo, no. A vždycky jsem říkal, že bych chtěl, takhle jsem napsal báječný věta pod psa, aby byla schopná to přečíst. Jo? Asi některé narážky a tak nějaká metatextovost tam je jistě taky a tak dále. Ale tak to nepobrala samozřejmě, ale nekomplikovalo jí to přečtení té knihy. Jo? No, samozřejmě jsem pak psal i jiné věci, nápady laskavého čtenáře. To je intelektuálština, že jo, jako... A tak, ale tak, protože mám prostě víc poloh, že jo, tak jako, ale no. Tak jestli právě teď se vám nedere vlastně na mysl nějaká vyloženě existenciální poloha, jestli se nestane, že najednou prostě vypadne titul, klidně ještě tenší, ale bude to prostě těžký existenciální prostě příběh z nějakých hloubek temnot, všichni, jo, to není vývek, to přece není možný, a vy řeknete, hele, já nevím co, jenom jsem to prostě pustil ven. Jestli... No, ale když se vrátím k tomu úsloví, který jsem už tady dneska citoval, že jak píšeme, tak jak žijeme, tak taky píšeme, no, tak ono to k tomu nevyhnutelně směřuje, že? Jo? Protože no. Prostě po té 60 se vám ty témata prostě najednou jaksi vnucují sami a už prostě tolik nepřemýšlíte o tom, kam budete tancovat, jo, ale prostě jak přežijete víkend třeba osaměle, jo, že? A tak dále, a tak dále. Nebo prostě no. Co s tou Ukrajinkou, když je vdaná, jo, a tak, a vy milujete, jo, třeba, jo, a tak dále. Jo. No a to jsem si právě říkal. Nepůjde to na Ukrajinu, že ne tohle. V češtině jo, je to na celý světě pustitelný. No. Že jestli to právě, jednoduchá otázka, ano, ne, jestli to vlastně vědomě nebrzdíte. Jestli neříkáte, ne, já přece píšu ty čtivý věci, tak já tohle to psát nebudu. A jestli tam není třeba vědomá brzda. No já si myslím, že to není úplně jaksi v rozporu, jo, že Biomanželka Dula, to doufám, že jsou to čtivý romány, že tam je jako jakýsi humor, ale zároveň jsou to pro mě třeba i jako dost bolestný výpovědi o rozpadu mýho manželství a o proměně, prostě až hororový proměně mý ex-manželky v jakousi bytost jinou úplně, že? A tak. Takže dá se to přečíst jako odlehčeně. Člověk, který nemá zkušenost s manželstvím, to bude číst jako lehký románek, takový jako snad vtipnej chvílema, jo, prostě o manželském soužití, ale lidi, kteří si něco protrpěli v manželství, že jo, nebo zažili to odcizení, zažili to, že se jim někdo vzdaluje, najednou mění se v někoho jiného před očima, jo, tak prostě tak si myslím, že to budou číst, že si z toho vezmou víc, jo, že tak jako... Že můžou hrát dlouho, no, že prostě zabere. Zase paní profesorka Janáčková na filozofické fakultě vždycky o knížkách říkala o literatuře, každý si nabere, jak hlubokou má lžíci. To možná někoho citovala, to nevím teďka, jo, ale to je přesně ono, no tak prostě, a ono se to netýká jenom vzdělání, ta hloubka té lžíce, že jo, ale i životní zkušenosti samozřejmě, že jo, protože vnímat, prožívat, jako jo. Když mám zážitek ze smrti, tak jako nebo s umíráním, nebo téměř umíráním, tak prostě paní, která měla, teďka jsem u nich byl doma, zase nějakou příhodu, že měla teda nádor na mozku a nejenom z ničeho nic prostě a málem to taky nepřežila, no tak to je jeden z lidí, který mě rozumějí víc než jiní, že jo, samozřejmě, protože ona si prošla tím, co já, obdobnou variaci a odstala se na té hraně mezi životem a smrtí a to je skutečně zkušenost asi nepřenosná, no, to asi jo, fakt jako jo. Je nutný aspoň částečně nějak prožít, no. K biomanželce, říkám si, sdílené hoře, lehčí hoře, musím vám jenom tak okrajově zmínit příběh mého kamaráda, který se chudák rozvedl, protože jeho manželka zjistila, že je vesmírný člověk a má číslo
75, když to on má číslo 260 a pak je jasný, že přes tu vzdálenost to soužití, že není možné. A skutečně se rozvedla. Skutečně. Jako, takže jako dějou se různý věci. Tohleto. A skutečně je přesvědčena, že to bylo, že proto měla racionální důvody. No, že? Jasně. Tam, jako, tak to prostě... Co chcete? Jako, tam, vzdálenost veliká těch čísel, to už se jako, pak spojit nedá. Ta manipulovatelnost lidí je dneska jaksi děsivá, že ano, protože ta nabídka těch informací zdánlivě jako relevantních je tak obrovská, že vybrat si, že to fakt jako ani třeba nelze vyčítat, že to nikdy člověk nepobere, že se že prostě splete. Že jo? Tak jako vyznat se v tom, co z toho všeho, co kolem nás zvoní, je prostě pravda, co jsou keci, je hrozně těžký. Velmi často. Proč jste si nenačetl audioknihu sám Děravých pamětí? No tak, protože barva mého hlasu není úplně, myslím, jako takový přiskřípnutý sexy a tak, a protože je to, myslím si, že jako měl by to dělat profík, jo. To, že autor čte, to se taky stává, ale je to spíš taková kuriozitka, jo, že třeba já u jedné audioknihy mám, myslím, jednu povídku, že jsem přečet, že to chtěli, aby tam teda zazněla barva mého hlasu, a vzpomínám si, jak se nám na základce pouštěli Nezvala na břehu řeky Svratky, který ještě navíc ráčkoval a měl dost příšerný přednes, teda podle mě. Ale jako byla to ta kuriozitka, jo? Byla to ta autentičnost a bylo zajímavý slyšet, kde on dává ty dikce a tak, jo? Ale jako kdybych si měl vybrat, jestli já nebo Saša Rašilov, tak rozhodně Saša Rašilov. Jo, no, je to sebekritika a úcta k řemeslu Saša Rašilova. A myslím si, že i těm lidem je ten hlas příjemnější, a takže opravdu jako je, může být hezký v obličej, tak jako i ten Saša Rašilov má hezčí hlas i obličej teda. Jo, ale jako nezávidím mu to, ale jako nepatrně hezčí obličej, ale výrazně hezčí hlas, tak bych to řekl. Co píšete teď? Říkal jste, že ve složce Náměty máte jednu stránku nepopsanou. No a to není hotový, ale mám, odevzdal jsem sbírku povídek, takže teďka dělám korektury sbírky povídek a ta vyjde ještě letos na podzim. Tam jsou takový tematicky různorodý věci a tak, ale taky třeba i jako věci trošku vážnější a tak, no tak uvidíme. Co má obsahovat dobrá povídka? Když čtete, hromada lidí píše povídky, hrozně málo jich píše dobře. No, protože jsou takový dva základní typy povídek. Já jsem se učil povídky od Petra Bílka, ne toho P.A. Bílka, ale Petra Bílka, který dělal redaktora v Mladém světě, a my jsme mu tam nosili, my mladí autoři, své povídky, a tam na zadní stránce vycházela. On je váš první. On je můj fakt první lektor. Iniciátor. No a on mě tvrdil, a myslím si, že v tom nemá pravdu, že časopisecká povídka musí mít výraznou pointu. Jo, čili nejdřív mít nápad na nějaký mini příběh, který je zakončený nějakou překvapivou nebo dojemnou nebo veselou pointou nebo nějakou prostě. A na tom to vystavět, že jo. Potom si myslím, že sbírka, povídka ve sbírce povídek může být jenom náladovka, že to může být prostě... Že pracuje s tempem té knihy jako takové, myslíte třeba? No, třeba melancholický příběh o rozpadu manželství nebo o rozchodu kamarádů, že tam nemusí být nutně pointa, protože pointa už je ten rozchod těch kamarádů, jo, ale nemusí to mít to třesknutí na konci, jo, překvapení a tak, ale v tom časopise to asi chce, takže tam jsem se to učil takhle, no. A... Takže pointa je určitě hodně důležitá. No, tak v tom časopise by to mělo být jako fakt jako čtivý, protože tam připustme, že nevím zase kolik z 10 čtenářů nejsou čtenáři beletrie, a jako přinutit je, aby si přečetli nějakou literaturu v tom časopise, je těžký, takže... Takže textový vstup? No, takový chytlavý, no. To vlastně platí ve všech učebnicích tvůrčího psaní, je najdete nebo většině, že by to mělo odsejpat v tom prvním odstavci, ať už románu nebo povídky nebo tak, jo. No, vždycky cituju Márké ze 100 roků samoty, že jo. Když se plukovník Adriano Buendia, nebo jak se jmenoval, probudil nějak, to je, vlastně se, já to už jsem zapomněl ten text, ale že si uvědomil, že v ten den, kdy měl stát před popravčí četou, tak si vzpomněl, jak za jeho dětství chodili k cikánům pro let, nebo takhle něco takového, tam ho velmi volně a velmi nepřesně cituju. Ale jenom, že tam je ta udička tý popravčí čety, že jo, na ukažte mi scénáře, který si přečte, že
plukovník má jít na popravu a nebude zvědavý aspoň na první stránky, co tam je, jo, tak to vždycky uvádím jako takový klasický háček na to. Takhle mě chytl Jack London a Tulák po hvězdách. Vždycky jsem věděl, že existují také jiné světy a jiná místa, ve kterých jsem žil a byl jsem ztracený a už to nešlo odstřihnout, už to nešlo ukousnout. Takže ať odsýpá text, jasný vstup do příběhu. Ono vůbec někdy, když mám čas, tak dělám i to, že si v knihkupectví nebo v antikvariátech otvírám začátky románů a říkám si, tenhle je skvělý začátek. A ty první 3-4 věty, jako to jsou někdy jako nádherný věci. No a to je vlastně třetí věc a to je styl, jo. A já opravdu, jak mě čím dál, když to řeknu velmi lapidárně a laicky, tak jako jo, už dneska nečtu pro to, o čem ta knížka je, ale jak je napsaná. Jo? A já samozřejmě vím, že to je strašný zjednodušení a vlastně dehonestace, jo? Ale některých knih, jo? Protože jsou napsané třeba primitivním jednoduchým jazykem a je to přitom o něčem fakt důležitým a je to výrazná výpověď a tak. Jo? Ale i s tímhletím vědomím já prostě radši budu číst prostě text, který mě jako zaujme od prvního odstavce opravdu, že to odsejpá, že to je takový třeba hodně vzletný nebo načinčaný, jo, nebo naopak sarkastický, jedovatý, jo, prostě takový jako drsný, jo, tak prostě musí mě to chytit jako ten vypravěč v hospodě, mě taky víc zaujme najednou tím stylem, jak vypráví i třeba fyziognomii, jo, a tak, než jako třeba tím, o čem ten příběh, mini příběh je. No. Jo. Děkuju za tuhle krátkou učitelskou suvku, jak za povídku. A můžeme to uzavřít, že bych vás poprosil, jsme se toho dotkli, že i trošku ty pokyny k té četbě bejt mají, tak 5-10 knížek, které si myslíte, že by si fakt člověk měl přečíst. Nebo pro vás, co jsou důležitý, který byste řekl, tohle přece musí číst každý. Tohle to je taková věc, to není možný, aby člověk nečetl. Asi něco jiného by řekl třeba univerzitní profesor, který by řekl, že nikdo nemůže říct, že je vzdělaný, když nečet Odysa. Ale jo. Michal Vývek je dobrá kvalifikace pro to, abyste řekl. Já jsem nikdy Odysa nečet, jo. Prostě to je nečitelná literatura pro mě. A Jiráska jste vlastně četl? Jiráska něco, jsem nějaký Psohlavce. A celý? Tak, fakt jste dočetl? Ne, jako kus. Boženu Němcovou jste četl? Jo, tak jako tam třeba pro mě nejlepší, nebo nejlepší, prostě nejatraktivnější jsou ty její dopisy, že třeba, jo. To je najednou, jako osud, její příběh je velkolepý. Jo, ten její život je větší literatura, než to, co napsala. To, co napsala, že jo, a tak dále, no. Takže... No ale zpátky k těm knihám, abych to jako neodvedl. Co byste řekl, fakt jako kvalifikace Michal Vývek říká, přečtěte si tohle. Je léto, lidi se budou brát čtení na prázdniny, tak... No tak myslím si, že třeba pro dnešní generaci je třeba Škvorecký zapomenutý autor trošku, ale přitom jako zbabělci, to je prostě, svým cenám bych řekl, ale to si přečtěte, to se vám fakt bude líbit. Jako je tam, ano, nějaký to poučení, válka a tohle, ale zároveň jsou to prostě kluci, kteří chodí v Kostelci na plovárnu a balej holky a jo, a je to vlastně, to vám bude blízký a je to nádherným jazykem napsaný a tak, jo. No, tak... Páral, myslím, hodně třeba zestárnul, jo, třeba, aha, no. Aha. Hrabal je těžký. Ale Páral, byste teda něco, byste doporučil? Nebo už ne? Milence a vrahy, chcete vidět, jak vypadaly šedesátky, tak si přečtěte Milence a vrahy, jo. Tak Hrabal. Hrabal, no, tak Hrabal je prostě pábitel, to je jako básník poetický básník života, jo, prostě. Co byste jako... z toho vytáhl, co byste řekl, vstupte do Hrabala tím, že si jako první přečtete tohle třeba. Třeba tu trilogii, jo, Slavnosti sněžinek, Vita Nuova a jak se jmenuje to třetí, teďka nevím, no. Já nevím, no. Taky, je to hamba, teď bych, to je přesně ta chvíli, kdy mám udělat frajera a říct, no, jo, samozřejmě, ale teď nevím. No, pojďme dál, tu trilogii, hodně, jo. No, a nebo... proč nejít prostě k té literatuře přes film, tak komu se líbily postřiženy, že jo, tak si je přečtené ostřesledovaný vlaky, no tak jako, jo, tak já by se seznámil tak s tím. Tak máme tři tituly, pojďme ještě nějaký další, co byste řekl, že by bylo určitě dobrý, aby se jí přečetli. Tak můj autor třeba z americký, nebo o český se bavíme. Ne, cokoliv. Já jsem hodně čet Filipa Rota, to je autor, kterýho mám načtený asi nejvíc knih ze všech autorů, jo, protože taky, že jo, prostě jednak mám nějakou prý asi 8 nebo 16 židovský krve. Občas jako když jsem byl v Izraeli, jak jsem se fakt cítil jako žid. Jo. Ale v tom dobrém slova smyslu, jo, jakože prostě pro mě je to úžasná kultura, samozřejmě tragická, jo, a tak dále, ale jako
židovský humor, jo, a židovský vtipy, jo, prostě dává si kafe a říká, když jsem na návštěvě, dávám si 3 kosky, doma 1 kosku cukru, ale chutnají mi 2, jo. Jo, tak to je prostě, to je vlastně životní filozofie, jo, tak to je. A umějí si z toho dělat i srandu sami ze sebe, jo, a to tak Woody Allen, jo, a tak. Takže Filipa Rota byste učil? Woody Allen, když jsem to tak, je třeba povídky, tak jako absurdní humor, jo, tak jako vedlejší příznaky Woody Allena, prostě jako škola absurdního humoru, to je bezvadný, jo. No. Je někdo, kdo vás vyloženě inspiruje, nebo od koho jako opisujete, že byste řekl, jako tenhle, ten mě teda to takhle bych chtěl psát, nebo tohle mě bere, tenhle způsob psaní? No tak to je, tak třeba ten Filip Roth samozřejmě, že jo, ten Porterův komplex a takovýhle věci, že jo, tak byly věci, které jsem možná podvědomě v něčem jako malinko napodoboval, ale ne, jako nevím, já se myslím, že třeba v paměti těch parodiích, že jsem jako předved minimálně těm, co jsou mi přátelsky nakloněni, že umím sporodovat 10 světových autorů a 10 českých, nebo víc ještě vlastně, už je to spíš 20 českých, 20 světových. A že vlastně to není zas tak těžký, jako napodobit ten styl, že jo? Jo? A třeba si z toho dělat i malinko legraci, ale přátelskou, jo? Protože samozřejmě to nemá být výsměch těm autorům. Jasně, ale ani tam netvrdíte, že jako jste překonal. Naopak, přátelské tam je jasně znát. Si, jo. Tam, a to byla apropo teda taky jako odvážná kniha a nápad laskavého čtenáře. No, tím, že jsem to psal asi ve 30, tak jo, že jo? Tak no, jako, ale měl jsem na sebou jaksi úspěch báječných let. A někteří kritici to označovali za jako komerční literaturu, takovou jako líbivou. Tak já jako ješitnej literát jsem chtěl, tak teď dílejte, já vám přijdu, jak tady napodobím prostě Moráviu a Hemingwaye A Hrabala právě třeba Hrabala, zmiňovaného, jo, a další. Jo. No a takže se, to se stalo, že jo, takže to jsem napodobil, no, ale tak, že byste na závěr třeba řekl, koho byste doporučil si začít číst, když se někdo číst Vivega. Tak první knihu, teda si od Vivega dejte tohle. No tak kdyby to byl fakt jako nepopsaná deska ten čtenář, jo, tak bych asi řekl teda ty báječní léta, že jo, protože tam je ten styl, ten humor. Jo. To mimochodem bylo heslo, který jsem měl nalepený na klávesnici. Styl a humor. Báječných let. Jo. A myslím si, že tam je styl, jo. Kvído se měl narodit, nebo jak to tam je, že jo, prostě, když teďka nebudu se tady sám. Musíte tu s čekání na Grota? Jak se má rodit a ten pes, že jo, jak tam jediné, s čím Kvído matka nepočítala, byl ten pes, že jo, který toho dne jako, jo, takovej ten trošku zletnej, takovej ten jako okázalej a to, no. Ale tak báječný let, ano, a pak a kdyby už byl trochu popsaný list? Kdo by zase chtěl v ním něco úplně jiného jako, a pohrdal by třeba lehkým humorem báječných, tak bych řekl Anděle všedního dne, to je novelka o umírání, že jo, prostě něco úplně jiného zase, že jo. Jako nahuštěný příběh, komplikovaný, několik lidských osudů lidí, kteří ten den zemřou, ale vlastně odžitej nějakým způsobem, protože jsem to psal, když mi umíral otec a fakt jsem to měl v přímém přenosu a to, takže a něco jsem o tom umírání čet, takový ty knihy teoretický o umírání a tak, jo. No. No a nebo teda trilogie Biomanžel, Biomanželka, Důla, to je taky má jako, řekl bych, že to má ten nadliterární přesah, že to je vlastně kniha, která se vyjadřuje o nějakých dobových tendencích a společenských pohybech a o feminismu a v extrémech feminismu a nějaký seberealizaci člověka a tak, jo, takže Prýba. No, takže takhle. Díky moc za tohle povídání. Vážím si toho, že jste tu byl. Buďte zdraví.